podle výsledku to vypadalo dneska jako nejpohodovější domácí výhra, tak viděl jsi to z branku ještě stejně? Jo, tak celý zápas jsme měli pod kontrolou, hrálo se nám pohodově, takže pohlídali jsme si výsledek a myslím si, že ten zodpovědný výkon byl od začátku do konce. Drželi jsme si prostě ten golový náskok od začátku a víceméně nám vyšlo úplně všechno dneska. Vyšly vám taky úvody třetin, hlavně druhé a třetí, myslíš, že tohle byl jeden z těch dalších klíčových faktorů, který dneska rozhodoval? Rozhodně ano, no, tak ty začátky třetin jsou vždycky důležitý. Samozřejmě vždycky pomůže týmu, když dá úvodní gól a pak už jsme dirigovali tempo a vývoj hry víceméně po celý zápas, takže dneska zodpovědný taktický výkon a víceméně všichni jsme podali 100% výkon a pak ta hra i od toho tak vypadala. Jak ty se cítil v brankovišti, protože to byl tvůj letošní první domácí zápas? No, tak cítil jsem se v začátku trošku nejistě, ale pak jsem se už do toho dostal a potřeboval jsem si chytnout pár puků, abych získal jistotu a od druhé třetiny tak už jsem se cítil v pohodě. Ten jediný inkasovaný gol, dal se tam proti tomu něco udělat a něco jinak a chytit to? No, vždycky se dá něco udělat proti gólu, ale prostě byla tam přihrávka vlastně spoza brány na hráče útyče a já jsem se tam nestihl přesunout ještě. Tam stál vlastně můj back a takže to šlo přes něj, takže taková střela jakoby schovaná, takže bohužel mě to netrefilo ani vlastně Štenclika, který tam byl, ale nedá se nic dělat, no, ale jsme rádi za 3 body a ten gol s náma nezatřásl, což je pozitivní. Nemrzí to, ale protože ty jsi měl už nulu ve Zlíně v utkání, tak teďka to mohla být teoreticky druhá, tak jestli to nemrzí? Tak nad tím nějak nepřemýšlím. Jsem rád za 3 body, že jsme vyhráli a samozřejmě bylo by to příjemné, ale jsem rád, že to dopadlo takhle a máme vítězství. Dneska to nebyl úplně klasický zápas Vítkovice. My třeba oproti loňské sezóně, když se často s ním přetahovali, bylo to hodně 0-0. V čem byly letos Vítkovice jiný, nebo byly dnes jiný? Vítkovice si myslím, že hráli hodně podobně jak minulou sezonu, ale my jsme vždycky hráli nebo přizpůsobili jsme se spíš jejich tempu, ale dneska i díky asi tomu, že jsme střelili vždycky ten gol na začátku třetiny, tak prostě jsme se dostali na koně a to tempo hry tak jsme měli daleko vyšší než oni a díky tomu jsme se dostali do šancí a měli jsme prostě převahu, takže v tomhle si myslím, že byl největší rozdíl, že ty loňské zápasy byly prostě vyrovnaný, tahali jsme se o gol jenom a dneska nám to napadalo a oni už pak s tím nestačili nic udělat. Z posledních 4 zápasů máte 12 bodů, je to poznat na náladě v kabině? Rozhodně, tak vždycky, když se vyhrává, tak je pohoda v týmu a ta euforie a uvolněnost je cítit rozhodně, takže doufám, že to bude takhle pokračovat.